Jo, Amčo, představ si, že na tom hradě, kam teď jdeme na výlet, je všude Wi-Fi. Super, tati. A byli spolu šťastní až do smrti. A jde se spát. To si nesundávej, běž klidně spát v tom špinavém oblečení. Tak dobře, tati. Dobrou noc. Dobrou. Amčo, nechceš ten můj nový dotykový mobil? Já se s ním vůbec nemůžu naučit. Já si radši nechám ten svůj starý tlačítkový, víš. Juhu! Amčo, jestli nemáš chuť na ten chleba s máslem, tak můžeme jet na večeři třeba do Mekáče. Tačko! Amálko, když jsem šel dneska z práce, tak mě napadlo, že bych ti koupil psa. Děkuju!